Je to mrzí, že když zní muzika, tak je prázdně. No. No, máme tady kolegyní, já nebudu jmenovat, ale jedna z našich kolegyní tady nebudu říkat na co, to byste hned poznali, tak vy hrozně ráda třeba tancovat, tam ji většinou nepouštíme, děláváme občas výuku, dneska to není o nás, takže udělali jsme výuku, třeba takový jednoduchý tance, a ona by si hrozně ráda šla zatancovat a nesmí chudák, protože potom k tomu tanci, když je ty lidi umějí, tak někdo musí zase hrát. A i dneska jí ptala se cestou autem. Promiň, já už jsem to prozradil. Jsem se na to podívala, teď lidi všichni. Ptala se cestou autem, jestli si bude smět zatancovat. A řekli, jak jsem to řekl? Že nesmím. Tak nějakou zhruba. Tak, aby jí to nebylo líto, že zahrajeme písničku, je to zase výpravná písnička, zkrátili jsme ji ze 14 slov na 4. Ta výprava byla opravdu dobrodružná. Chlapec zase běží s maminkou a aby měl výmluvu, že chodí na pivo do hospody, do městečka, tak si pořád vymýšlí nějaký důvody, jako že se mu rozhodl poty, že si je musí nechat popravit. A opravdu si podaří, dokonce na to nějaký peníze od maminky dostane a 14 dní se nevrátil domů, to je právě těch 14 slov. A tam se pěkně popisuje, kde co vypil, kde ho kdo spil, kde zase to zpátky odložil. Ta píseň je poměrně právě v tomto obsahu popisná a dlouhá. Takže my jsme ji zkrátili na 4 sloky. Tý poslední 4. slov se vrací, bouchá na dveře toho domku, maminka ho vůbec nepoznala, tak byl špinavý, že roztrhanej, sama modřina. Nepoznala ho, nepustila ho domů, tak je to zase smutná píseň. If I have to